Tak co? Jak jsme dopadli s tím kontrérem? Moc hlavně na Hodně špatně. začátku. Ty vole, ten mě teď dostal, ta 75. Jako by mi dala za 650, vole, na ránu. Nemáme pantery, co? Tady. A asi si ho nebudu nechat, toho osmičkovýho. I pojedu s tou posádkou dál na pade M-ko. Taky nás, stačí mi perša. A CDčku. Najedu, najedu louku. Co, jedem do města? Jo. Úplně nebo bychom to vzali po koleji? Koupil jsem si nátěr na toho pantera na 7 dnů. Letní a pouštní. Že já si tento víkend budu s ním hrát, nebo to teda. To je 28 chrápe. Prosím, půjď mě. Kolik jsi šel spát včera? Půl třetí. Já, jak jste hráli do klanovky, tyjo, já jsem normálně neměl chuť hrát, tak jsem to vyčkoval. No, my jsme hráli, tu CVčko jsme hráli, jste se bytě v to, v odřadu. Já jsem se nějak pak nechtěl, to bylo 5 výher, 5 porážek a pak z toho chvíli jsme hráli Sagi ještě. Jste 4 pro, jo, Marka. Jo, nesvítím, to nic není. Jo, zase porážka ve finále na letišti. Až tak. Ty vole, tam jsou tedečka. Zase nás vydali ten intouch. Dáme toho Chiriho? Tedečka jsou na té druhé straně. Co? Jo. Bez dimitě na páse. Překážím ti nebo něco? No. Vypin, no já ho asi vypnu. Vlastně ty ještě nemáš to dělo, nebo? Bacha, Isuna. Dostal to od ní? Je vystřelena? Ne, není vystřelena. Je na páse. Vystřelena? Jo, vystřelena. Nevím, jestli ho vypnu. Jo. Bomba. Ferda, jdem na Ferdu. Juni Ferda. Pojď kámo. A, Kuba. Jeď, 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 jeď. Jeď, jeď, ať mám místo ještě. Odrazila se, vystřelenej, ty vole. Neprošla skrz, super, vole. On hořel? Dobrý. Ta jestrojka je úplně dutá, ty vole. Tam najede. Tak teď nejsem trefil. Vypneš ho? Jo. Tak já už to vypínám. A mixu. To mám prvn, můžeš počkat. Vypadá to, že je to šla přímo skrz. A to je 15, bacháni. Já sundám toho AMXu a hned půjdám. Trefa do černého.
třeba kolik máš těch nábojů? Těžký zásah. Dobrý, položil jsem si ho. Dorazili jsme ho. Kam koukám, kde seš? Měří na tebe? Jo. Jo, chtěl jsem udat pán. Dobrý, dej mu. Střílej ho. Nechám ti dymič. Jsme na pomoci. Já jsem ho dal. Za 34 jedna. Ty vole. Jsem mu dal taky na pán. Ty vole, prototype ještě od někud. Já to prcám, kámo. Je po mně. To má nějak moc rychlý opravy. Super. A nevím, kolik tady zbytečný tempy. Ty vole, na co čumí to RHM-ko, ty vole? Nebo jednoho nastřílenýho tanku? Ani to FB se toho nebojí, jak to RHM. No. Bum, vypni ho. Už nestřílí, ty vole. To je idiot. On střílí, když na něho nemá zamířeno. To bylo, vole. Je prohra. Má munici v prdeli. Tady ten neví, jak to má držet ten tank. Komet neví, kam má střílet, aby ho prostřelil. No, vedle něj ho asi neprostřeliš, ty vole. No, to je odsaz. No, tam ho taky neprostřeliš. Sundej ho, prosím. No. Dívo, kdyby tu byl, tak už ho rozsvítíš, vole, prototype. Ferdinand jede od něho do kryče. Nejdeš za barák s tím kometem, ty vole. To jsou borci. Kdyby to už mám dneska, jo. Komunistická mapa Stalingrad. Nejlepší na arty. Čím to bombardování, které bude. Kam? Já rád zajíždím teďkom sem a přestřelím se. No, tam já nejedu. Já jdu sem.
No, si pojedu taky. Doprava. Třicet čtyřka, pojď tam, a tady otvíjka. Já to mě s tím hápnou, jak mě do klišky nebudu. LTBčko, super. Odrazila se, ze zadu, odrazila se, to miluju. Přesně do motoru. Kam ujel to tebe? Tam je tady. To z vlastního škráby, ty vole, já mám vždycky bitvu, kde všechno neprostřelím. Tak co je tohle neprostřelím? Tady jedna, doufám, že jsem to hodně poškodil. Jasně. Na size crab a prostřeli mě. To mi řekni nějak. Boom, babo je mrtvý. Tak co to té 29 dělá, mi řekni. Nevím. Ok, vůbec si podají sunu. Konečně ven osmička přes 2000.
kolik máš průměr tam? 2200. Pravá. Mám hezčí tank, že? Cože? Že mám hezčí tank? Že 5000 navěš. Počkáme tu, ne? Jako asi tady samý. Ručko. Je na pásce, ne? Vole. Sklopíme dělo, ne? Jo, objíždějí na couvačka. Couvačka vezme to zprava taky, vole. Tak to máme. Úplně. Ať můžou střílet. Pojď to doleva. Tak. Ať můžou střílet i za náma. A teď pověde ale mi to uprostřed, se myslím. Dobrý, já to dělávám. Ale tam je 120. Já to schovám za ten pilíř. Trochu. Už jedou, víš, totiž naši. Ty se žáš, ty ven. Ty jsi moc schoval. Ok, teď si je takhle objedu. Tam je 75 na všechno. To je ze 120 s gorilama. Hej, tady jsou všichni. Tady jsou všichni, že tě tady podržíme všaky. A tam prorazí město, doufám, jako už. Nevíš, kde zbytečně, babo, máš to najítované. Tady když to takhle podržíme. Hele, 75, hele, jede na mě, babo, otoč to. Dobrý, nikdy nejde, postavil vás. Už jede babo, no, tak říkám. Asi. Má taky. Co vám to? Couvej, nebo kdo je to za mnou? Ty vole, ty. Tam. Jděte všichni do... To je idiot, vole. Proč to nekepujou, ty vole?
Jeď IS 8 kopová. Ty vole, to si dělá prdel, ty věci. Máme poškozené tělo, funguje, ale ne moc dobře. Zabili nám řidiče, zastoupíme ho, ale nebude to nic moc. Nebo ho cílat nebudu. Tady to je jasný. Desítky. To ne. Asi ti dám vody tak. Takže zvládnu to. Když ti nebojí, jestli mají těla, to bude chvíli. Jsem říkal. Bum. A kde máš 860, ale to má peče. Je sedmičko. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Ne, to je štít, vole. Sedm set, SIčko, Artu, Ivala. Jeden z pásů je rozbitý. Jeďme dál. Takový nobácký hráč s tou Artinou a prostě mě trefí. Vybere si zrovna mě. Takže si tak. Jeden ty vole, hoši, co tu dva tanky jenom. Tady se bojíte. Co to dělá, tady se radši necháte jak ti vám střílat, ty vole. Jeden z našich pásů je poškozen. No, AMX se už jede pro mě. Ne? Uhni, ty vole, ta 57 je totální idiot. Čekám,
Je teďka na kopci, jedeš docela špatným tím koridorem. Je normálně ze zadu na ně. Já vím, ale když je teď spotli, tak ti dáš salvu. Jde kdo? Ale je tam. Tam se můžeš střílet. Nebo svítíš? Ale si jel dolů. Ví o tobě, bacha, bacha, už tam někdo. Vystřelený. Asi u nás dveře. Aha, vetečko na středu. Ty čekáš. Já si trvne. Mě do toho pancera. Dokud nabíjel. Ne, asi, vole. Ty už tě nedingne, kámo. A to ti střílí bete, ty bys na něj mohl, ne? Ne, už tam byl šipr. Pancer, pojď. Teď do boku. Bum. On nevidím. Aha. Jak to, že ho nevidíš? Tam bylo. Šutr. Tak to prase musí být hodně smutný. No i to je sedmička trochu. Je to ona, jo. Jo, nahoru a já bych to dozadu. Sám? Hm. Máme ty metka. Ty si zbyte. Koupíš si premiéry tam. To je asi někdo s novým účtem, jak tak koukám. Asi jo.
tady mají i STA 2. Cítím. Super, vole. Idiot. Jdu si pro něho. Tento zprava, já zleva. Ne. Dostali to. To rychle nabíjí. Mám 4,5 vteřiny. Ale bacha. Super, vole. No a nikdo nám nepomůže na prostě. Tak tady už není co zahraju. Dobrý idioti. Les. Dobrý, 11.2 konečně. To úplně doprava, co nejde, zkusím zajet. Armata rozstřed. 62, jednička nabíjá, tak to mohli. To reta je nějak rychle. No, a mají. Ty vole. To mělo dovolat. To vání něčemu by tam dojedu. Chytal to nebo ne ode mě? Chytím. Rychle dolů. Jeď, ty vole, nespoňuji. Ale a nikso.
Ale vracím se na střed. Já jsem. Ale už nás tam pošil taky, kurva. Ta čtyřka už dávno měla vody pryč. Neprošla skrz vod, to mi řekni. Já osmičkový tank neprocentně ho dělám. Jsem to já nenastřídal. Už to beru úplně doleva, ty vole. Už to tady moje, ty vole, ty pixely, ty obeče. Ten beč ti ujede, ty vole, ten už bude tady dávno, já nevím kam furt jede. Jsem vás ojebal, co? No teď to kepne, bo. Tady čtyřka pozvá dělá. Kam míří, ty vole? Předně si to, předně. Cílej. Ty vole, ho trefil, to mě říkej. Porážka, oni to překypovali. To je banda trotu.
co budu dělat tady? Ale ty jsi napravo, že? A jdu napravo. No že já tam přijedu. Vyrážíme! Jo, jak jsem si zvykl, jak jsme hráli, vole, sedmičky na to a bylo jenom do sedmiček. Ne, to mi špatný. Bez to bacha v boku. Moje arty nemají. Jednak ti lepší hráči jsou tady na té straně. A od nás taky. A já to vezmu zleva. Co mi svítí, TDčka, to byl backhampen, to je zleva, bude maximálně to vezet, to? 4 minuty. 4. Co děláš to EVčko, nic? Cože? Je to naše EVčko, nedělá nic. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Jo, ty jsi znají blbě ty pade. Sáp to. Zásah do vysílačky, máme spojení jen na blízko. Jak mě může prostřelovat? Ty vole, přímo do věže, aby mě prostřelil. Vole, to je boss. A je po mně. A šestí, než zamíříš, tak to Vánoce. Ale když pro mě veze, tak... Nesklopíš dělo, neboj, ten tank mám taky. Nevím, spíš nechápu tyhle ty tanky vzadu. Ale jde si na mě buzerant.
Dobrý, ve čtyřech tam. Snaž se. Pěkný ho. Nad tebou, nad tebou. Vem si to FV. Pacha, pane čtyřku, vem pane čtyřku, dělej. Kemper. Dobrý, ne, to kepnu. Já jdu sám. Já zůstanu tady na Duně. Ty vole, to ne. Ne? Nepadl mi roh. To jsem myslenička, bude na strana, jsem dělal vole na pás. Jo, on se ještě opravil. Vypínám levého. Nepřátelský tank se škodím. Kdybych viděl, kde mají další tanky, tak bych si chtěl pro to VZP. A ty ho můžeš střílet, co? V pohodě. Dostali to. Ha, ha, ha. Dobře, babo. Ale vytneme na tu KV-13. Kdo si bereš toho? Tipi, káču, to ne. To nechceš. Já tam potkávek kůži v trojku. Já nechopím dělat. Zase
Odrazila se do boku tanku, odrazila se. Jasně. Nemůžu ti s ním pomoct teď. To není dobrý. Nemám damage. No, tři. Dostali to. To tam jde sám, aha. Zasáhli nám munici. Jo, však jo, nechte ho tady volet na mě střílet. Idioti. Pacha. Nevíš, že ta vlaka vystřelena? Kdyby vystřelila, řekni mi. Není. A tak ty budeš moc střílet do boku? Ale já vystřelil. Taky na bingo. Ty vole, teplý Ferdinand je tam. Budeš ho střílet? To je strojku. Ne, já potřebuji veku. Vystřelil na veka. Odrazila se, super vole. Já mám taky štěstí, já ty velký. Nic, Goldama nestřílím, protože to nemá cenu. Jeď a ty patlám. Přesně, vole. Prostě, vole, tady, vole, dvě, tři TDčka tu nechaj, vole, stát a nechaj mi kardu projet, vole. Ellenberg, vítězství, jo. Jo, vlastně to bylo tím všechny. Takže ten severozápad je prohra. Jsem zrát, že však to je úplná, vole, mrkovina. Já jsem, vole, po ní střel 3x nebo 2x goldy. A nic. O, 47, to by šlo.
Proč máme furt tohle mapu, ty jo? Vyrážíme! Si, no, nevím. A to už máme furt desítky s patrama. A kaj... To levo. Ty není, skvělý. Ale osmičky jedou, dobrý. Nebo sička, ne. Pojď bečete, dám ti druhou. Stáč. Svítím. To já jsem teď nedal, jo? No? Pojď. Jasně, nevidíte na 34 po mně vystřelí. Byla chyba. Ty vole, kousa. To bylo na páse. Ty čtyřka si to na mě dole nahlídali. Deka na středu, ty vole. Stabiču. Ten šmejt. 6-0 vtedy. Třeba bych s ním hlasnout, ty jo. Tam dal pár, ty jo, nehlasnout ze srdečka. Rychle ujížděj. Metko jo, pomalý dva. Rychle chci přes kopec a zachránit tu prdel. Piče, kam jde je 7, kam jde je 8, to jsou hráči, takže bude.
Ani to budeš blikat, ne? Nebo? Jo. Jenže to nestihnu. Vidím vás, super. Vidět vás, je to odpínavý tady. No, ještě mě vypne. Bude rán. A víš co, kdyby tam jelo rovno ten beče, tak... Jsem dostal nějakou medaili. Skočila záchod. Jsi tu? Jdem. Kam? Co se střenka? Nic, to jsem mi napsal. Jedu sám. Jedeme! Je zdaleka, to je na prd. To je přes 100 km, kde jsem udělal. No, i tam. Za hodinu jsi tady. No, ale taky benzín stojí. Jsi sak na něco a máš to, ne? Jo. Ale nesmíš vyhrávat 20 korun. Tak ani jedna za těch to nedám. Střela neprorazila.
Nevím, jestli svítím ještě nebo ne. Vidím. Jdu na tu 30 sedmičku, z té levé strany se to dám dát k tomu. Tam nemají žádný tanky, než mám. Ty krtavama, fakt, no, tady v té dolině, takže to bude ještě. Trochu to tady chlapci neubránili, co? No. Oni měli chybu, že stáli tady, místo aby stáli tady v rohu. Tady. Tedečka. To bude bolet, tak když to bude bolet, tak proč to nebolí? Ještě jeden takový zásah a je po nich. Oh, dobrý. Vypínám tě, chlapče. Cože? Osmnáct bitev, 13 výher.
asi. Jo. No, tam a co tady mám dělat? Něco jíš, jo. No, odepisoval. Tak kam nájdu? Na kreště. Čiže já tam nevědu, já tady jenom nakouknu, dám ránu a... Půjdu. No, a tečka, co jsem dala. Kupra. Ty vole, ty podní co? A nestar se mi sem, do řemi tam. Ty vole. Jo, super vole. Hlídat to bude čeká, hlídat to tu. Uhneš? Nad váma bude objekt. Jdu nahoru. Ty diáči, vole. Sto arty, ty vole. Ty vole, jasně, kámo. Prostě damage nedám. Radši budu zhazovat pátky, než abych dělal damage. Jo, třeba se všechno mi zabil.